Dobrý večer, vítejte u další večerní univerzity, tentokrát na téma Minecraft Education Edition. Moje jméno je Miroslav Kotlas a teď si zhruba tak hodinku budeme spolu povídat o této populární počítačové hře. Ten webinář bude mít zhruba tři takové části. V první části si obecně povíme, co to je Minecraft, jaké jsou jeho výhody používání ve výuce a povíme si, jak ta verze Education Edition je odlišná od té klasické verze Minecraftu, kterou hrají ty naše děti doma, nebo naši žáci doma. V druhé části se podíváme na portál Education Minecraft.net, kde najdete veškerou podporu, včetně stažení všech těch verzí a dostupných podpůrných aplikací pro učitele. A ukážeme si, jak nám ten portál pomůže, hlavně v těch začátcích. A v třetí fázi, té nejzajímavější, se podíváme přímo do Minecraftu, ukážeme si prakticky, jak se všechny ty aplikace spojené s Minecraftem používají. A jak se, ukážu vám nějaké praktické tipy, jak ten Minecraft v té výuce přímo využít. Tak pojďme se podívat do té první části. Pojďme si říct něco o tom, co to je Minecraft a jaké jsou jeho výhody využívání ve škole. Tak už Jan Amos Komenský přišel s tím, že jednou z nejefektivnějších metod, jak se učit, je učení hrou. Dane Ackerman řekl, že pro náš mozek je nejoblíbenější způsob učení právě pomocí nějaké hry, až si vezmete, když jste byli malí a tak první ten způsob, jak poznáváte ty nové věci a jak se už začínáte učit, je pomocí nějakých her, jako je třeba tady na obrázku za náma, ty děti, kdy staví nějakou tu stavebnici. Ty naši žáci v dnešní době téměř všichni hrají nějaké počítačové hry, ať už jsou to hry přímo na počítačových počítačích, nebo v dnešní době velmi populárně oblíbené nějaké hry na mobilních telefonech. Pak se teda nabízí otázka, proč nevzít tu počítačovou hru, kterou já hraju denně, a pomocí té počítačové hry nějakým zábavným způsobem se nezačít učit. A jaké to má výhody ve chvíli, kdy použiju třeba ten Minecraft té výuce? Tak první věc je to aktivní zapojení toho studenta. Tady už při klasické frontální výuce ten student v podstatě je pasivní ve chvíli, kdy se zapojí do toho Minecraftu. Zde vidíte nějakou postavičku, které říkáme avatar, za kterou se ten student může schovat, tak v tu chvíli se musí aktivně zapojit do toho. Tohle přináší velké výhody třeba pro studenty, kteří jsou stydliví a v té výuce se stydí zapojit, nechtějí se zapojit. Ve chvíli, kdy jsou schovaní někde za tím avatarem, tak je pro ně mnohem jednodušší být aktivní v tom týmu a najednou přichází do spolupráce nebo přichází do toho týmu s nápady, které by normálně, kdyby jsme se bavili, které by neřekli. Další, co to podporuje, ať už je to nějaké systematické myšlení nebo vzájemná spolupráce, tady vidíte těch postaviček několik, to znamená, já v tom Minecraftu nemusím být sám, můžu v té hře být společně s dalšími studenty, můžu s nimi spolupracovat. No a dostáváme se k nějakému i cílevědomému učení, kdy si přímo můžeme říct, co bude cílem té naší hodiny, a přestože si běháme v tom počítačovém světě. Dle zase nějakého výzkumu 74% pedagogů už někdy použilo ve své výuce hru s instruktážními účely. To znamená, to, co my si tady ukazujeme, není až tak převratná novinka. Ty učitelé používají, možná nepoužívají přímo až takhle veliké hry, jsou to spíš nějaké menší, třeba flashové hry, ale v tu chvíli ten princip tam nastává velmi podobný. Nebo ty prvky, které jsem tady vyjmenoval, jsou v podstatě stejné.
No a dále bylo dokázáno, že používání her zvýšilo studijní výsledky k zapamatování určitých pojmů, protože samozřejmě ten student, krom toho teda, že to prostředí je pro ně velmi zábavné, atraktivní, tak ten student je mnohem zapálenější do té výuky. Některé ty pojmy si může spojit i vizuálně v tom světě toho Minecraftu. A to zapamatování je pro něj potom na základě více věmů mnohem snazší. Tak, Minecraft Education Edition. Minecraft byl vytvořen, nebo tahle ta verze byla vytvořena podle základních principů Minecraftu. Kdo nikdy neviděl Minecraft, Minecraft je kostičkový svět, což tady všude vidíte na obrázcích. Neexistují tam v podstatě zaoblené rohy. A je to simulace klasického reálného světa, kdy velikou výhodou té hry je to, že ta hra nemá přesně daný cíl. To znamená, je na nás, co v tom světě budeme dělat, tudíž ta hra se nedá vyhrát. Neexistuje tam ten cíl, který by znamenal vyhrál jsem. Krom teda základních principů, které ten Minecraft Education Edition dodržuje oproti tomu klasickému Minecraftu, nebo vzhledem k tomu klasickému Minecraftu, tak tam přibyly další nějaké funkce, které se hodí pro to školní prostředí a pro tu samotnou výuku. Ať už jsou to určité speciální funkce pro spolupráci studentů, nebo funkce pro správu třídy, které tomu učiteli dávají možnost mít určitou kontrolu nad tou třídou, mít kontrolu nad těmi studenty, aby to nedopadlo tak, že ty studenti se tam objeví, vezmou meče a jdou se mydlit. Tak takové funkce tam přibyly, které si ukážeme za chvíli. Aby jsme si v rychlosti ještě řekli, co všechno by se dalo v tom Minecraftu dělat, nebo pár tipů a jaké může být jeho využití, ačkoliv je to počítačová hra, tak samozřejmě to využití tady není jenom v informatice, což by se na první pohled mohlo zdát. Tady máme krásnou ukázku využití někde v předmětu biologie, eventuálně v předmětu matematiky, kdy studenti dostali za úkol modelovat různé soustavy lidského těla přímo v prostředí Minecraftu. Tady vidíme lidské oko. A to znamená, ty studenti museli něco o tom oku vědět, aby ho vůbec mohli postavit. Když už ho stavili, tak museli zachovat poměr jednotlivých částí. Tady se dostáváme do nějaké oblasti matematiky. A máme krásně propojené i mezipředmětové vztahy. Tady vidíte různé cedule, to znamená, do toho oka se dá vlézt i dovnitř. Tady někde je díra, tady jsou schody dokonce, vidím. A tam jsou další informační cedule, které pak, když ten student prochází a čte si, tak se vlastně jsou tam výukové materiály, kde se učí o tom, o té dané lidské soustavě. Další ukázka využití Minecraftu může být třeba opět nějaká matematika, tady bych spíš nějaká finanční matematika, ekonomie, eventuálně nějaký design, kdy studenti dostanou za úkol postavit si vlastní dům. A pokud by to zadání znělo takhle, tak asi až tak didakticky úplně není. A výukový ve chvíli, kdy já řeknu, fajn, postavte si vlastní dům, ale kamenný blok bude stát 200 korun, sklo bude stát 400 korun, nějaký materiál na střechu bude stát 150 korun a vy máte na postavení toho domu 15 000 korun. Postavte ten dům tak, abyste se vešli do toho daného rozpočtu. Eventuálně v této fázi já můžu se bavit o různých obvodech, o obsahu, o objemu. Postavte místnost s tímhletím budgetem, o maximálním objemu. Jo, a ty úlohy můžou být poměrně zajímavé. Třetí, kterou tady mám, je opět nějaká biologie, eventuálně tady bych spíš to přiřadil do části ekologie, kdy to jsou teda hodiny, které proběhly, ukázkové,
A když studenti měli za úkol, studovali říční ekosystém, byli někde v terénu, tam si něco naměřili okolo té řeky a pak prezentovali své výsledky ve třídě. No a prezentovali je na základě modelování toho říčního ekosystému přímo v Minecraftu, kdy teda tím vzdělávacím cílem bylo pochopit požadavky na oblast výskytu lososů. Řešili tam opět i třeba nějaký, když to spojíme s matematikou, objem, průtok vody. A pak přímo v tom Minecraftu stavili třeba přehrady, které asimulovaly, jak se ten říční ekosystém změní ve chvíli, kdy já vystavím na tom říčním toku nějakou přehradu. Tak třeba takový projekt. Když bych ještě zůstal tady, tak mě napadá velmi krásná mapa, kterou postavil Tomáš Milička ze Znojma a ten si připravil celou výukovou mapu, včetně didaktických podkladů pro výuku posloupností na střední škole. Kdy teda byly, kdy má postavené určité bloky a já nevím, první blok má sloupy, první sloup má jednu kostičku, druhý dva, třetí tři, najděte čtvrtý. To je nějaký elementární úkol, pak jsou tam samozřejmě složitější věci. Ty studenti to vidí i vizuálně v tom Minecraftu a nejenom nakreslené na té tabuli, nebo nejenom si to představují jako zadání z nějaké knížky, tak může být to pochopení té posloupnosti pro ně mnohem snažší. Proč tedy použít Minecraft ve školní třídě? Máme tu teda takové čtyři základní body. Ať už je to aktivní zapojení studentů, spolupráce, kreativní objevování nebo viditelné výsledky učení. Když se kouknu na to aktivní zapojení studentů, já už jsem tady o tom v podstatě mluvil. Jelikož se jedná o prostředí, které ty studenti znají z domova, dobrovolně v něm tráví poměrně velké množství času, je to prostředí, které je vysoce motivuje a víte, že motivovaný a zaujatý student dosahuje mnohem lepších výsledků, než student, který je pasivní a kterého ta výuka nebaví. Říkal jsem, že v tuhle chvíli je mnohem snažší zapojit studenty i introvertní, kteří se normálně v hodinách stydí prosadit a vyjádřit svůj názor. Co se týče spolupráce, za chvíli si ukážeme, ten Minecraft je připravený tak, aby se tam ty studenti mohli vzájemně potkávat s těmi svými postavičkami. Podle mě velmi důležitá dovednost, kterou by studenti v dnešní době měli mít, protože spousta zaměstnání vyžaduje práci v týmu. Málo kdy jste takzvaní solisti. A tady to prostředí vysoce podněcuje právě tu týmovou spolupráci. Kreativní objevování. Taky jsem tady trošku o tom mluvil, jelikož Minecraft je otevřený svět, který teda nemá cíl, tudíž neexistuje žádný manuál, který by vás krok za krokem provedl, co a jak vystavět, co udělat. Tady to dává ohromný prostor vlastní kreativitě, zkoušet. Ty studenti se učí i tím, že si něco vyzkouší, ono se to nepovede a na základě nějakých omylů a selhávání nezdarů a řešení, kde se ty nezdary staly, už tím se ty studenti učí. A podporuje to teda nějakou vlastní seberealizaci a prodání těch vlastních myšlenek tím jedinečným způsobem, na který přijde každý z nás. No a viditelné výsledky učení. Kdybych pominul jakékoliv výzkumy a testování, tak už jenom to, že ten student dobrovolně a aktivně se zapojuje a sám si staví, modeluje, učí se, tak to, že se mu něco povede, tak už ty výsledky z toho uspokojí, ten dobrý pocit z té vykonané práce. A jenom to, že já můžu ukázat, že se mi něco povedlo postavit, prokázat nějaké zkušenosti, už to může být ohromným výsledkem toho učení a zadosti učení pro toho studenta. To je nějaký úvod, proč je dobré ten Minecraft ve výuce použít. Pojďme se podívat, jak ta Education Edition verze, co nám přináší pro učitele nového nebo do toho vzdělávání, co ta klasická
ten klasický Minecraft nemá. První jednoduché bezpečné přihlášení. Přihlašujeme se účtem Office 365, to znamená, abyste za Minecraft mohli využívat, musíte mít u vás na škole nasazenou službu Office 365, která ale pro školy je zdarma, což by tedy neměl být v dnešní době žádný limit. Její zřízení je jednoduché a eventuálně vám s tím můžou pomoct vzdělávací centra Microsoftu, kdy v každém kraji naleznete aspoň jedno. Každý student si může zvolit vlastní skin, to zase, už jenom to, že si můžu přizpůsobit toho svého avatara, toho svoji postavičku, už to může toho studenta minimálně motivovat. Já jako student pak můžu, jako učitel můžu snáš rozlišovat jednotlivé studenty. O možnosti hrát ve skupině, hrá více hráčů, která je tady velmi jednoduchá, vy nepotřebujete oproti klasickému Minecraftu někde vytvářet nějaká serverová prostředí. To připojení si ukážeme, že je velmi jednoduché. Společně si tady projdeme i nějaký výukový svět, pokud jste začátečníci v Minecraftu, tak samozřejmě ty první kroky jsou maličko náročnější, jak se pohybovat, jak to ovládat, jak ty principy fungují, nicméně existuje krásný svět, který vás tím celý provede, naučí vás, co a jak se v tom světě dělá, jak ten svět samotný funguje. Nicméně nejlepším průvodcem tím světem budou vaši studenti, nebo žáci, kteří toho budou znát mnohem víc, než je v tom tutoriálu. A nechte, vyměňte si občas ty role a nechte, ať učí oni vás. Speciální bloky, jako jsou třeba Allow and Deny bloky, kdy jsou to bloky, které když já položím tak a na nich něco vybuduju. Pokud mám Allow blok, tak studenti na této části mohou stavět, mohou bourat bloky a podobně. Zatímco v tom Deny, na těmi Deny bloky nemůžou. A v tuto chvíli ten student mi nemůže zničit třeba předpřipravený svět, který já jsem mu připravil. Hraniční bloky, takzvané border bloky, vytváří v podstatě imaginární skleněnou zeď, která teda není vidět, ale můžu zaručit to, že ty studenti mi neopustí ten daný svět nebo tu danou oblast, kterou já chci. Pevný inventář, který vidíte tady vpravo dole, kde já studentům můžu vnutit některé bloky, s kterými chci, aby pracovali. Takzvané nehrající postavy, neboli non-player character, jsou postavy, které můžou být takzvanými průvodci tím světem, já do toho světa můžu umístit, můžou obsahovat nějaké výukové materiály, a nebo můžou mi klást nějaké otázky, které mě třeba budou pomáhat k vyřešení daného problému. Informační tabule, které zase výborné opatřit textem s učebními cíly nebo nějakými herními výzvami pro studenty. Vidíte tři různé typy velikostí těch tabulí. Fotoaparát, abych mohl zaznamenávat a dokumentovat třeba, jak jsem to stavil, jak jsem ten problém řešil, nebo i abych měl dokumentaci samotného výsledku té práce. A všechny ty fotografie se mi ukládají do takového krásného portfolia, které já si můžu vyexportovat do JPEGů, do obrázků a můžu se někde pochlubit, co jsem vlastně vytvořil. Pro učitele je tady pak krásná mapa, kde může sledovat, který z hráčů se pohybuje, může potom nějakým způsobem řídit. Mapu můžou mít i s nějakými omezenými způsoby v ruce studenti, aby se třeba v tom světě našli. Tak a to je zhruba ten 20-minutový úvod k tomu, co to je. Co to je Minecraft. A teď se pojďme podívat. Na ten portál, kde se dozvíte ty základní informace o Minecraftu. Portál se jmenuje education.minecraft.net. Je to v podstatě portál, kde najdete základní informace o tom Minecraft Education Edition a zároveň se zde sdružuje komunita těch učitelů, kteří ten Minecraft ve výuce používají. Když bych jenom v rychlosti představil, co všechno se tady dá najít. V části How It Works je něco trošku o tom Minecraftu, proč Minecraft, to jsou v podstatě věci, které jsme si tady řekli. V části Support, pro vás nejzajímavější v podpoře, bude sekce Download, kde si můžete stáhnout všechny ty tři základní části
nebo všechny ty základní aplikace, které potřebujete. To znamená, ať už samotný Minecraft Education Edition, aplikaci Code Connection, která si ukážem, která přidává možnosti programování do Minecraftu, a aplikaci Classroom Mod, která přidává, nebo jsou to ty další funkce pro toho učitele, aby mohl nějakým způsobem kontrolovat, ovládat tu třídu při chování toho Minecraftu. Když bych řekl požadavky, které potřebujete k tomu, aby vám ten Minecraft běžel, potřebujete počítač s Windowsy, minimálně s Windows 10, nebo počítač s Mac OS. Potřebujete Office 365 účet a po spuštění buď pro permanentní spouštění a trvalou licenci, respektive předplatnou, tak si musíte ten Minecraft zakoupit, kdy stojí teda ta licence nějakých $5 na rok, a nebo když máte účet Office 365, tak myslím si, že máte prvních 25 spuštění zdarma, to znamená, že si můžete vyzkoušet, jak ten Minecraft vlastně funguje, než si ho budete koupit, abyste nekupovali zajíce v pytli. Tak. No a když už se teda do toho vrhnete, tak pro vás asi takovou nejzajímavější částí tady bude to Class Resources, kde úplně na začátek je nějaký startovní balíček. V tom startovním balíčku najdete právě ten tutoriál svět, který si zde můžete stáhnout. Jsou tady pak ukázky i nějakých, jsou tady nějaké online kurzy, které si můžete projít, kde jsou videa, která vás naučí víc o tom Minecraftu. A když pak už jste trošku dál, tak si můžete tady kouknout Find a Lesson a najít si nějaké výukové hodiny od učitelů z celého světa. Najdete tam hodiny jak v češtině, kterých je tam teda minimum, hlavně v angličtině. Tady je třeba výuka zlomků. A tady je výuka elektrických obvodů, to znamená krásně fyzika se tady dá učit. Tady vidíte vytvoření nějaké lidské tělo, plíce, žebra, zase pochopení nějakých těch lidských soustav. A když se tady kouknu třeba computer science, boolovská logika, tak vidíte, že tady mám takhle pěkně popsanou ty aktivity, tady si můžu stáhnout třeba i ten svět v tomhle případě, můžu tady stáhnout nějaký pracovní sešit pro studenty, můžu si tady stáhnout ty poznámky, co bych tam měl dělat. Poslední je Find Worlds, najít světy, kdy tady je teda knihovna rovnou světů, už tam nejsou teda, jsou to nějaké nějaké podpůrné materiály. A vidíte, že tady těch světů je dost, vy si v podstatě pak můžete stáhnout ten svět a na něj napasovat tu výuku, která se vám hodí. Tady třeba zajímavá je 100 chart, to jsem já používal moc rád. Kdy máte předpřipravené takovéhle obří pole s čísly od 1 do 100, vy můžete zadat nějaký matematický příklad, ty studenti po jeho vypočítání musí doběhnout. Musí doběhnout na to dané číslo a třeba student, který tam bude první, tak získává nějakou odměnu a podobně. To znamená, tohle je třeba moc hezký svět. Tady je ta komunita, to znamená, vy se můžete i spojit s dalšími uživateli, s dalšími učiteli, kteří využívají Minecraft, můžete se nechat ať už inspirovat nebo poradit s nimi, navázat spolupráci a podobně. Tak to je zhruba portál Minecraft Education Edition a pojďme se podívat do toho samotného Minecraftu. Tak, když kouknu, mám tady nainstalované všechny ty tři aplikace, já teda začnu samotným Minecraftem. Tak, vidíte, že teď po mně chce přihlášení, tak já se přihlásím svým účtem Office 365. Tak, po přihlášení na mě naběhne svět Minecraftu. Před několika dny vyšla verze 1.0
teď už koukám dokonce 21, která přinesla poměrně dost novinek od té předchozí verze, která byla 1.0.18. Tak já vám některé ty horké novinky se tady pokusím ukázat. Tady pod tím ramínkem jsou ty jednotlivé skiny, které já si můžu najít. A jsou tady už rozdělené podle nějakých kategorií. Tak já si nechám tady, že budu ten vývojář, tady ten paňáček. A když si dám hrát, tak už jsou tady ukázané nějaké světy, které já už jsem někdy použil. Já si můžu vytvořit svět nový, ať už na základě zase nějaké šablony nebo úplně nový svět. Když si ho pojmenu a podíváme se tady na ty nastavení. Režim přežití a tvořivá. Takzvaně survival režim a creative režim. Survival režim znamená, že vy v tom světě jste, máte nějaké životy a jste nějak na jedení. A vy potřebujete v tom světě přežít, to znamená, musíte si obstarat potravu, musíte si postavit nějaký dům, všechny suroviny si musíte natěžit klasickým, to znamená sekiru, posekám strom, dostanu z něj nějaký dřevo, to třeba zpracuju na nějaký plaňky a podobně. V noci navíc se objevují příšery, které se vás samozřejmě snaží zabít, vy musíte být na tu noc připraveni. To je ta první varianta. Druhá varianta je tvořivá, kdy příšery se v podstatě neobjevují, vy máte neomezený počet všech kostek a v podstatě jenom stavíte a pustíte úzdu své kreativitě. Obtížnost v podstatě má smysl ve chvíli, kdy tam mám nastavenou hru na přežití. Typ světa může být plochý, nekonečný nebo nějaký starý, ancient. A tady dole mám nějaké cheaty, tam můžu aktivovat cheaty, které si ukážem v samotné hře. Tak chci vidět souřadnice, kde se nacházím v tom světě, vypnout, aby se střídala den a noc a zobrazit nějaká nastavení učebny, která si za chvíli zase ukážem, ať už je to třeba dokonalé počasí, zda se tam budou, nebudou objevovat stvoření, zda studenti smí ničit předměty, zda se smí mezi sebou rubat, zda smí poškodit jeden hráč druhýho, zda ten svět se nesmí měnit. A tady je hráč proti hráči, tady zda hráč může utrpět nebo nemůže utrpět zranění třeba nějakým pádem ze skály. Tak, já nebudu vytvářet nový svět, já se vrátím sem. Tady vidíte, přátelé, kdyby teď v mé učebně tady byl připojený ještě nějaký jiný student a měl otevřen nějaký svůj svět, já bych ho tady hned viděl a mohl bych se v podstatě na jedno kliknutí k němu do jeho světa přihlásit. Pokud bychom hráli a nebyli v rámci jedné počítačové sítě, lze sem přidat i nějaký externí server, na který se připojovat, který bude být viditelný z venkovní sítě a mohli bychom hrát a studenti by mohli být třeba doma. Tak, pojďme se podívat na to využití toho Minecraftu. Tak, první je nějaký tutoriál svět. To je ten, o kterém jsem tady mluvil. Ten výukový. Ten výukový svět, který já vám teď ukážu, je v angličtině, nicméně jeho trošku starší verze existuje i v češtině, kterou byste stahli, určitě byste ji našli na Facebooku na stránkách Minecraft Edu, ale bohužel ta česká verze už zatím teda nereflektuje ty nové prvky, které ten Minecraft dostal postupně s těmi aktualizacemi, to znamená tahle ta anglická má všechno. Co vás to tady naučí? Tady vidíte od begin by pressing W to move forward, to znamená nejdřív vás to naučí, jak chodit vůbec v tom Minecraftu, jak se pohybovat, jak skákat a tak dál a tak dál. Já tohle trošku přeskočím, já tady vzlítnu výš. Takhle se malinko posunu v tom světě, tady vidíte další ty části té výuky, takhle by se v podstatě procházelo, tady výuka jak lézt po žebříku, jak vyskákat někde, až se dostáváme tady do té pokročilejší části, kdy si ukážeme, jak třeba farmařit. Tady je to práce se zvířaty, je to nějaká kůřata, slepice, ovce, koně, můly a tak dál a tak dál, krávy, prasata, všechno pro obživu. Tady je ukázka, jak se vytváří nové prvky, to znamená tady, jak si vytvořit třeba dveře, jak si vytvořit motičku, abych mohl tady ze skály kopat uhlí
a tak dále. Tady nějaká jeskyně, ukázka, jak se pracuje s tmou, rybaření, pěstování obilí, práce s nějakou lávou a pecí. Tak to tím vším vás tenhle ten svět provede, tady dolování takzvaných redstoneů neboli ruditů pro zapojování elektrických obvodů. No a tady v té další části, která teda dost přibyla, tak si ukážeme některé, aspoň v rychlosti, ty věci, které jsou speciální pro ten Minecraft Education Edition. Jedna z prvních je třeba tady ten fotoaparát, o kterém už jsme tam mluvili, na který já, když kliknu pravým tlačítkem myši, tak on mi po chvilce udělá moje selfiečko. Tady ho krásně vidíte. Já jsem se ho teď rozbil, ten fotoaparát. A pokud bych si našel aplikaci, která se teda, nebo kostku, která se jmenuje Portfolio, a přidal si ji do svého inventáře, tak se můžete krásně podívat, zde mám tu svoji první fotografii. Tak, tady pokračuje výuka dál, ať už jsou to tady nějaký právě práce s tím portfoliem, práce s pevným inventářem, tady máme ukázku práce s allow and deny bloky, s border bloky, kdy pak by to byla ta hranice pro ty studenty. Tady jsou právě ty non-player charakter, ty průvodci tím světem, kdy takhle krásně ten průvodce nám může něco říkat, může tady mít odkaz na další studijní materiály. No, až ten svět teda končí někde tady nahoře, kde je ukázka, jak se pracuje třeba s nějakou mapou a jak vypadá ten svět, ten doplněk pro toho učitele. A ten doplněk pro toho učitele abych vám teď rád představil. Tak, když já si tady schodím Minecraft a tak si ukážem tady tu další aplikaci Classroom Mod for Minecraft. Tak, já ji tady pustím. Opět po mně chce přihlášení. Kdybych uměl psát. Tak, přihlašuje se mi ke službě. Tak a v tuhle chvíli tady pomocí klávesy T a zpětného lomítka já můžu psát různé příkazy. Já vám jenom ukážu jeden, který se jmenuje Game Mod a který tady má právě příkazy něco jako Adventure, Creative, Survival. Když bych dal to Survival, to přežití, tak se podívejte, jak se mi ta hra změnila. Přibyly mi srdíčka, přibyly mi tady nějaké pečínky, to znamená v tuhle chvíli já jsem zranitelný. Musím si udržovat nějakou svoji hladinu jídla, to znamená potřeba měl bych si teď vypěstovat nějaké obilniny, sebrat nějaké jabko, zabít tady kuře a podobně. A musel bych se o sebe starat. Já to zpátky přepnu. Game Mode C Creative do té tvořivé, kdy vidíte, že to zase opět zmizelo. Tak, a příkazem, který je tady hned nahoře jako třetí, Classroom Mode, se připojíme, a on chce po mně asi znova připojení. Já jsem původně nemusel tu aplikaci ani spouštět, ona pokud by byla nainstalovaná, tak by se mi rovnou spustila. Vidíte, se mi v podstatě znova spustila ta sama, to znamená, že ji předtím nemusel spouštět, tímhle příkazem bych si ji zavolal. Já si tady kliknu na čekárnu. A ono mi to vygeneruje nějaký příkaz, pomocí kterého já se mám spojit s tou hrou toho Minecraftu. Já si pomocí tohohle tlačítka ten příkaz kopíruju. A v tom Minecraftu, když stisknu opět tu klávesu T a dám Ctrl V, klasicky vložit, a spustím ten příkaz, tak bych se měl spojit, a už jsem tady. S tím světem Minecraftu. Tak. Já si to tu zkusím zmenšit. Aby jsme takhle krásně viděli obě dvě ty aplikace. Tak, a tohle vidím já jako učitel.
Vidím souřadnice, kde se nacházím. Když si to takhle oddálím, tak krásně vidíte ten svět. Tady jsme byli původně někde na začátku v téhle oblasti. Takhle se procházelo, tady byly ty žebříky, tady byla ta farma, tady to rybaření, takhle jsme prošli, tady byly ty allowed deny bloky, border bloky, až jsme došli sem. Já teď samozřejmě můžu vzít a můžu říct, jdi tady před tu farmu. Kliknu pravým tlačítkem myši a dám teleportovat všechny sem a můžu všechny studenty si nateleportovat k sobě. Když se podíváte do té hry, skutečně stojím přímo před tou farmou. Tak, to jsou teda nějaké funkce, mám tady funkce nějakého chatu. Ahoj třído. A když se podívám zpátky do toho Minecraftu, tak nahoře vidíte, že učitel řekl, něco začetoval, studenti by se mnou mohli četovat zpátky, ten učitel vidí ten chat pěkně i tady. No a pomocí tady těch třech toho hamburgeru, jak se říká, tak já tady mám ty možnosti, které jste viděli a dali se nastavit už přímo při zakládání toho světa, to znamená, můžu všem hráčům třeba pozastavit tu hru, což je velmi užitečná věc, když chci, aby mě sledovali. Můžu ale jim zakázat četovat, můžu nastavit, že bude jenom dokonalé počasí, nebo naopak, že se bude to počasí moc měnit. Zakážu jim změnu světa, zapnu nebo vypnu poškození a tak dál. To jsou ty prvky, které jsme si ukazovali. Tak, to je v podstatě ten classroom mod. V tom teda takhle krásně vidíte celý ten svět. Vidíte, kde se pohybují ty studenti, můžete je teda někam pomocí toho pravého tlačítka teleportovat. O, máte teda nějakou možnost ovládat ten svět. Tak, já se teď nyní zavřu ten classroom mod, odpojím se. Zase si tady zvětším svět Minecraftu. A půjdem se podívat do jiného světa, jiného než toho tutoriál, a ukážeme si, jak se to dá využívat v samotné výuce. Tak, my jsme tady třeba s našimi studenty vytvořili takovou mapu, kdy to teda byla výuka dvojkové soustavy, kdy tady byl příběh začínal tím, že učitel je uvězněn někde za zavřenými dveřmi na konci tohoto světa. Ten student prochází a tady má dva pomocníky. Ty pomocníci ho učí, jak převádět číslo z desítkové soustavy do soustavy dvojkové. Tak tady je nějaká výuka, až se dojde sem. Tady máme dvě páčky. Je ukázáno, že páčka je dolů, takže je to v pozici zapnuto, když páčka je nahoru, je to v pozici vypnuto, což vidíme tady, jak svítí a nesvítí ty dvě lampy. A zde je číslo 22. Tady jsou zavřené dveře, které nejdou projít, které nejdou otevřít. A za nimi je zavřený ten učitel. Já na těch páčkách mám v podstatě nacvakat ten binární kód a převést si to číslo do 22. To znamená, teď mám všechno na jedničkách. Abych to otevřel, tak bych měl mít co? 1, 2, 4, 8, 16. Tohle tam být nemá. A tohle tam být nemá. Takže je to vlastně 1, 0, 1, 1, 0. Vidíte, já jsem zadal správně, v pozadí nějaký elektrický obvod, to znamená se trošku fyziky. Mně se otevřely dveře, došel jsem k učiteli, který mi v tuto chvíli za vyřešení toho úkolu dával nějakou odměnu. My ten svět máme pak rozšířený dál, že těch úkolů je tam víc, ty studenti procvičují ty převody trošku víc, ale je to třeba ukázka, jak by mohl vypadat takový výukový svět. Tak, podíváme se dál. Podíváme se na další. Jednou z věcí, kterou si tam můžete stáhnout, je takzvaný Template Town. Je to město, s kterým můžete začít.
Máte předpřipravené teda nějaké plochy, já vám to hned ukážu. To město vypadá nějak takhle, já v něm teda lítám, protože mám zase zapnutý ten creative. Tak, když vzlétnu, tak se můžete podívat, jsou tady předpřipravené nějaké domy, nějaké cestičky a nějaké parcely, řekněme, kterých by ty studenti mohli začít rovnou stavět. Jo, ten svět není úplně malý, je poměrně robustní. A na vás je, jak si na něj napasujete tu vaši výuku. Tak, a já vám tady ukážu horkou novinku, která přišla teda z verzí 1.0.20. Když zadáte příkaz, který se jmenuje gift, který dá hráči nějaký předmět, teď se mě ptá komu, já řeknu, že sobě, to znamená nejbližšímu hráči, a ten blok se jmenuje structure blok. Já řeknu, že chci množství 1, data ID 0, hráči Miroslav K. Tak. On vám ho normálně přidá do inventáře. Tady vidíte ten blok té budovy. A ten structure blok dokáže vyexportovat určitou oblast Minecraftu, kterou já si tady zadám třeba. 10, 5y je nahoru dolů, zetová třeba 3. A když kliknu, tak vidíte, že určitou oblast toho Minecraftu on mi tady vyexportoval. Jo. Úžasná věc, já vám to teď ukážu v praxi, co se s tím všechno dá dělat. Já jsem si tady položil ten structure block schválně sem a zadal jsem mu maximální možnou velikost, což je 32 bloků. A což jsem si odpočítal, že krásně tenhle ten dům, který jste tam viděli, před kterým jsme se v podstatě objevili, to nějaká ta radnice. Já se můžu takhle. Teď mi tady nechce fungovat přiblížení oddálení, nicméně normálně jde i přibližovat, oddalovat. Mě tu odmítá se mnou pracovat kolečko myši. Ale když to vyexportujete, a to já vám teď ukážu, tak z toho dostáváte takovýhle soubor. Ten soubor se dá otevřít v aplikaci, která se jmenuje Prohlížeč hybridní reality, kterou má Windows 10 přímo v sobě, od nějakého updateu Creators Update. A tady se teda na ten dům takhle krásně můžeme podívat, tady už to přibližování mi funguje bezvadně. Já jsem ho tady schválně někde říznul, abyste měli možnost podívat se i dovnitř toho domu. No a ta úplně jedna z pro mě fascinujících věcí, které to umí, tak pokud máte nějakou webkameru, kterou já tady teda mám připojenou, snímám tu učebnu, tak tady nahoře je možnost hybridní reality. V tu chvíli teď se mi spustila ta webkamera. Já si řeknu, že to chci umístit tady na ten stůl. Chci ho mít takhle natočený, trošku menší. A já krásně můžu takhle do toho prostoru umístit ten můj 3D objekt a použít pomocí nějaké hybridní reality si pak třeba udělat tady fotku. Navíc vidíte, že je můžu otevřít třeba i v malování 3D, ten Minecraftí objekt, a začít si ho třeba dál doupravovat. Takže nebo Remix 3D, kde ho můžu upravovat. Já se přepnu zpátky do modelu. Takže to je úplná horká novinka, která je tam zhruba týden od té verze 1.0.20. Tak, tohle já nám zavřu, vrátím se do Minecraftu. Tohle pozavíráme, tenhle svět já už uložím a ukončím. Tak a ukážeme si poslední svět. Je to tady ten svět Block of Grass, který tam byl jako template. Což teda svět je čistě plochý, kde nic není, jsem tam nějaký zvíře, už tam teda něco vystavěného. Ale my si na tomhle tom světě ukážeme tu funkcionalitu, kterou já mám v tom Minecraftu úplně jako učitel informatiky nejradši, a to je to programování v Minecraftu.
Tak, abyste mohli programovat v Minecraftu, tak na to potřebujete aplikaci, která se jmenuje Code Connection, která zase je ke stažení na stránkách toho Education Minecraft Net. Tak, já koukám, že se mi to tady rovnou připojilo, jak vidíte. Pokud se to nestane, tak což se většinou nestane, tak pokud v tom světě napíšu příkaz, který se jmenuje Code, tak nejenom, že to prostředí toho Code Connection otevřu, ale zpravidla se na něj připojím rovnou. Tak, já si zase udělám to, co už jsem tady jednou udělal. To, co už jsem tady jednou udělal s tím Classroom modem. Takhle si to rozdělím na dvě půlky. Tak, vidíte tady programovací jazyky, v kterých já můžu ten Minecraft programovat. Asi nejznámější u nás z nich je Scratch, který asi většina z vás bude znát. Kdo si trošku hrál někdy s Microbitem, tak určitě zná jazyk MakeCode, který teď momentálně je asi můj nejoblíbenější. Podobný jazyk jako MakeCode i jako Scratch jazyk Tinker. No a kdo jste někdy si hrál na Code.org, tak je tady vytvořeno prostředí přímo z Code.org, které jako jediné, myslím, z těch čtyř, ještě Scratch asi, ale ten v té beta verzi pro Minecraft, myslím, češtině celý není, tak ten Code.org je celý v češtině. Tak já vám ukážu teda ten můj nejoblíbenější. A to je ten MakeCode. Tak, on se mi zase takhle otevře v obrazovce. Ve chvíli, kdy se spojíte s tím světem, tak se vám tady objeví, já k němu doběhnu, takovýhle krásný agent. Poměrně sympatická postavička. Je to postavička teda, kterou vy programujete, pomocí ní vytváříte nějaké, nebo ona je ta, která vykonává ty vaše programy. Já tady mám teda program, který se třeba jmenuje Doom. Když se podíváme, jak ten, jak vypadá to prostředí toho MakeCode, tak vypadá tak, že tady teda mám možnost vybírat nějaké bloky, které vidíte, že nějaké počeštění začíná přicházet, stvoření hraní hry a tak dál, nicméně většina těch příkazů je stále v angličtině. Já vám třeba tady ukážu ten první. OnChat command já, to znamená, když do chatu napíšu příkaz já, tak se agent teleportne ke mně. Tak, já se přepnu tady do té hry, tisknu klávesu T, nebudu dávat žádné zpětné lomítko a napíšu jenom já. A v tu chvíli ten agent se skutečně teleportnul ke mně. Já tady mám vytvořený, předpřipravený nějaký příkaz, který říká, nebo nějaký program, který se jmenuje Zeď, a který říká, že ten agent, když půjde, začne za sebe pokládat bloky. Ve chvíli, kdy před sebou uvidí blok, tak udělá krok nahoru nebo vzlítne, přestane pokládat bloky, jinak jde rovně a pokládá bloky a po pěti opakování zahne doleva, to celé udělá čtyřikrát. Ten agent po zavolání tohohle příkazu zeď, pokud u sebe bude mít nějaké bloky, tak mi postaví čtverec. Ty bloky přidáte tak, že na ní kliknete pravým tlačítkem myše tady z toho inventáře, ho přesunete tady k němu nahoru do toho agenta. Tak, já zavolám příkaz zeď a už se jenom budu kochat tím, jak ten můj agent za mě krásně staví. A v posledním kroku, kdy narazil na tu zeď, on vzlítnul a připravil se na další úroveň. Já bych samozřejmě mohl zavolat ten příkaz znova a ten agent bude pokračovat. Nebo eventuálně upravit ten program tak, aby mi postavil třeba celý dům. Tady vám ukážu naprogramovaného agenta, který vystaví pyramidu, která má základnu nějakých 72 bloků. Tady už má problém počítač mi to i vykreslovat, ty bloky tam skutečně jsou. Jo, tady se skutečně jdu po nějakém bloku. Až krásně do té špičky. A kdy teda zase tady nevykreslil jedno patro. Tohle to, než byste postavili růčo, tak to by nějakou chvíli trvalo. Ten agent to má v podstatě vystavěné během několika vteřin. A
Aby to nevypadalo, že to prostředí je jenom řekněme pro nějaké menší děti, že si takhle hrají s nějakými bloky. Já tady vidím výhodu, že se třeba učí nějakou angličtinu. Ten program já si můžu uložit přímo na disk, abych o něj přišel, můžeme se sebou nějakým způsobem sdílet. A tady nahoře je tlačítko Convert Code to JavaScript. Já se můžu podívat, co jsem vlastně napsal, které ty funkce jsem napsal, to znamená onPlayerOnChatZFunction. A tady je celý ten příkaz, tady mám tu druhou funkci já, která teda dělá jenom agent teleport to player. Já můžu teda rovnou všechny ty příkazy psát takhle pěkně v JavaScriptu, tam se koukat jenom na ty samotné výsledky, nebo tady v tom blokovém prostředí. Je tady opět nějaký tutoriál, to znamená, tady vás to naučí, jak zhruba toho agenta ovládat. Jsou tady nějaké ukázky, tady je třeba stavba nějaké věže, která koukám, že tam teď nově přibyla, nějaké zdi a podobně. Nějaké minihry, jak využívat takzvaného buildera v tom. A pak jsou tu videa samozřejmě, jak třeba farmařit automaticky pomocí toho agenta. Kdybychom si ukázali třeba v rychlosti ten code.org, abych vám aspoň ve stručnosti představil ta jednotlivá prostředí, tak vidíte, že code.org vypadá podobně, jako znáte z toho webu, to znamená agente, pohyb vpřed. Když byste se podívali, a teď příkaz weather na clear, nám udělá krásné počasí, já najednou uvidím vodu zdál. Já teda nevím, kde mi zůstal stát ten agent. Já si myslím, že někde tamhle. Ano. Tady stojí ten agent. Když na něj budu koukat, přepnu se sem a dám spustit, tak viděli jste, jak ten agent udělal krok dopředu. Jo? To znamená, v tom pravém prostředí vidím jenom command executed success true. To znamená, pravě se úspěšně a tady krásně vidím a můžu se pracovat s proměnými, tak jak to znáte z toho prostředí. Kdybych ukázal ještě Tinker. Tinker je opět velmi podobný makeCodeu. Já se osobně přiznám, že jsem ten jazyk Tinker vůbec neznal. Když vytvořím nový projekt, tak zase je to blokové schéma. Někomu by mohlo vyhovovat tohleto třeba víc než ten makeCode. Je to jenom o tom, které to prostředí se vám zdá přehlednější. Každé obsahuje maličko jiné bloky, ale 90% jich je stejných. Pak tady samozřejmě tlačítkem já spouštím ten program. Když se kouknu ještě naposledy do Scratche, kterým já teda zakončím, které teda běží v prostředí Flashe. Tak uvidíme, zda vůbec to prostředí Scratche mi tady naběhne. Vidíte, že je to nějaký Scratch X, to znamená, je to nějaká beta verze. Očividně ten můj prohlížeč tady s tím nemá problém. Tady je to teda zase, vidíte, že tady klasicky jsou nějaké příkazy, které jste znali, a v More Blocks Computer Craft Scratch. A tady právě přibyly nějaký ty bloky, které jsou pro ten Minecraft, ať už třeba útoč, teleportní se k hráči, to, co jste tam viděli a podobně. Vidíte, že to je stále v beta verzi, to znamená, tady to jediná, kdy se čeká, kdy zareaguje Scratch. Dá se předpokládat, že v tom Code Connection budou přibývat další služby. Na začátku tam třeba Code.org vůbec nebyl, byly tam pouze makeCode, Scratch a Tinker, teď tam přibyl Code.org. Myslím si, že pokud existují další prostředí populární, takže v Microsoftu budou na to reagovat a budou ty služby tady přibývat. Já si myslím, že to je ode mě všechno, co se týče Minecraftu, jeho využití. Ukázali jsme si všechny zhruba ty základní způsoby od nějakého klasického, kdy mám postavený svět, běhám v něm, kdy si svět vybuduju, až po teda výuku nějakého programování. Berte to celé, takže to je velmi zábavnou a velmi
poutavou formou, která ty studenty přitáhne a ta výuka může být mnohem zajímavější. Já vám teda děkuju za pozornost a těším se někdy příště u nějaké další večerní univerzity.